Ádo, nakonec bolestivá porážka, vstup do zápasu dobrý, ale od té doby, co jsme dostali první branku, která nás srazila, asi už jsme tu káru tlačili hodně do kopce celý zápas. Tak víme, že to byl těžký soupeř, těžký zápas pro nás. Myslím si, že jsme dokázali s nimi držet krok. Škoda toho, že jsme dostali takovýhle góly a že ten výsledek není jinak, ale tak my teď se musíme zvednout a máme ještě před sebou tři důležité zápasy. Ono asi dotahovat doma z 1-4 proti Spartě není úplně ideální, obzvlášť proti takovému týmu, jaký oni mají. Jak se vůbec hraje proti takovému manšaftu, který se dokáže udržet na kotouči a pro vás je hrozně těžký se tam dostávat? Tak je vidět, že na to, že jsou tak nahoře v tabulky, tak hrajou jednoduchý hokej a jim to vychází, platí jim, to je těžký proti jim hrát, je těžký se dostávat, mají silný obránce, takže jsme tam s tím měli problém, ale když jsme se dokázali udržet ve třetině, tak bylo vidět, že jsme s toho měli šance a padly z toho nějaký góly a škoda toho, že nepadlo víc těch gólů. On ten kontaktní gól nakonec padl, ale padl docela pozdě na to, aby ještě přišel ten vyrovnávací. A druhá věc je, na začátku té třetí třetiny dvě přeslovky, kterýma jsme si v podstatě vůbec nedokázali pomoct. Tam nebylo nic, co to bylo, tíha okamžiku nebo z jakého důvodu jsme v podstatě nebyli schopni se usadit v pásmu. A tak tam ty přeslovky nám vůbec nevyšly, to jde prostě za náma, za to naší lineou, tam jsme se nedokázali udržet vůbec v pásmu. A my bychom si měli tady těma situacemi pomáhat, dneska nám to moc nepomohlo a bohužel jsme nedokázali dát nějaký kontaktní gól dřív, aby jsme poměli víc času na to vyrovnání, ale myslím si, že i za stavu, když jsme prohrávali 4-3, takže tam byly nějaké šance a ten gól tam třeba mohl padnout, tak škoda toho. No. Dá se říct, že to je i nějaká deka, dneska si to tam dostal zase od Plekyho na svojí parketu, to jsou situace, ze kterých obyčejně góly dáváš. Ten přesun golmana ohromně rychlej, ale přece jenom, proč nevychází to, co třeba jindy vychází? Tak škoda, dostal jsem tam dvakrát, asi už ty golmani to čtou, ví, že to tak budeme hrát, mají videa, takže se na to asi připravují, tak možná to musím nějak změnit, ten je to z první a zkusit ten tým nějak překvapit nějakým jiným řešením. Možná zase obecně přišlo mi, že vymýšlíme zbytečně do prázdní branky, ať to byl Klepa, který hledal Zikyho před prázdnou nebo takhle. A z druhé strany gólu, který ty si zapsal druhou asistenci, Jake Dočin prostě to nahodil na branku, ono to prošlo. Sparta ty góly nedávala jinak, tak proč ne, když to řeknu úplně jednoduše, proč nestřídíme častěji? Tak my si to vždycky řekneme, až nám teče do bod a pak začneme. Já si myslím, že bychom měli takhle hrát od začátku a vyhrávat na ty ošklivý góly, ale které jsou nejdůležitější a kterým bychom se měli my odpíchnout. A to se nám dneska nepodařilo, nebo nám se to nedaří a daří se to nám vždycky, až když prohráváme a začneme si to říkat. Situace v tabulce se po dnešku zase trošku změnila. Litvínov tím, že vyhrál, tak se vám trošku zdál a v tuhle tu chvíli vypadá, tři zápasy do konce základní části 101 s tím motorem a právě to bude ten zápas Z, kdy si to nejspíš rozdáte, pokud samozřejmě to tak dopadne o to 14. místo. Jak to vnímáte tohleto? Tak my musíme teď hlavně vyhrát další zápas, musíme vzít tři body doma a musíme tomu podřídit úplně všechno. Nesmíme si už dovolit nějaké zaškobrtnutí a musíme jít prostě pro ty tři body každý zápas a musíme ty tři zápasy odehrát zodpovědně a na 100%, že nemáme na co čekat.